Ty vole, to je ale pešák. Damn. Mezi horami, lipka zelená, mezi horami, lipka zelená, zabili Janka, Janíčka, Janka, město Jelenia. Zabili Janka, Janíčka, Janka, město Jelenia. Co budeš pít? Víno. A jak se teda vlastně jmenuješ? Upíre. Vín, no. Vin, jako Vincent van Gogh, můj bože, no to mi mělo dojít hned bledý, zamyšlený, prostě umělecký, bohemský typ, no jasný. A máš někoho? No. A víš, že jsi tady? Víno. A víš co? Mě to vlastně nevadí. Vín. Tak co, pustíme si nějakou hudbu? Vín. Úplně mi čteš myšlenky. Tak asi je čas na domů sklepek. Tady máme rulanské šedé a zde máme Savignon, Víno. Víno. A tady je směs červených vín až z daleké Francie. A tady máme čaj Oliver, ve kterém jsou kopřivy, grapefruit a taky skořice. Jedno lepší než druhé. Sieghaft! Oh my god, můj gay pes Matyáš! The way you are, I would like you.
I would parade you down. Louis, I think this is the beginning of a beautiful friendship. Ej, volá, volá, frajárka moja. Ej, volá, volá, frajárka moja. Prídi k nám, synečku, sama so mnou.